Teď je to geniální. Osvítíme, teď by to mělo být úplně geniální. Trošičku pozvednem. Scénář. Driving through the swing as I start to reminisce. My feet they start to twitch and I go. Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u nového videa, u dalšího videa z 10 faktů z této série. Jsem už dlouho nenatočil žádný video, naposledy jsem natočil 10 faktů o Harry Potterovi, což se vám celkem líbilo, což jsem strašně moc rád a donutilo mě to natočit další díl. Dokonce tam někdo psal, abych natočil další díl, ale na téma zase Harryho Pottera. Jenže mám dneska narozeniny. Jsem se rozhodl, že neudělám téma Harryho Pottera, to udělám hned tady potom, a udělám porno téma. Jo, všichni mě zatleskejte, určitě všichni budou to tleskat, protože jsou určitě všichni nadšený a zvědaví úplně stejně jako já. Kvůli tomu jsem si vzal i speciální tričko Playboy, co mi to vede ten šňůrou dozadu. A mám tam například tohle. Tak co? Můžeme jít na to? Určitě už se nemůžete dočkat, co? Takže můžeme začít. Porno. Sledujete ho každý. A pokud tvrdíte, že ne, sledujete ho právě teď v druhém okně na internetu. Tak proč se na to téma právě nezaměřit v 10 faktech? To nemusí být úplně všechno jenom fakt, ale to sami uvidíte a já si myslím, že všechno je docela dost zajímavý a divný. Jo, je to porno. Existuje světový rekord času, který někdo strávil u masturbování, než dosáhl svého orgazmu. U ženy to bylo 6,5 hodiny a u muže to bylo 8,5 hodiny, což je celkem zvláštní, protože muži jsou rychlejš udělaný než ženy. Jo? Ženy to mají jak do... Nevím, podle takového toho známého českého youtuberu, který se o to zajímá, tak ten říkal, že u žen to je přibližně na 7-8 minut a u kluků to je nějakých 5-6 minut, takže jsme rychlejší. Jak v nakupování, tak v parkování, prostě ve všem. Ale představte si to 6 hodin a 8 hodin no ty prostě skáte. Já si myslím, že to asi vystihlo úplně celý tady to. Druhý fakt. Víte, že 0,6% mužů na planetě dokážou dosáhnout orgazmu, aniž by se dotkli svého penisu. A je to díky tomu, že jim stačí jenom pomyslet na tu danou věc, která se mi líbí. Samozřejmě ohledně holek, doufám, že ne u kluků. Fuj. No a je to tam. Už to lítá. Třetí fakt. Nedávná studie potvrdila, že 48% lidí, kteří trpí bolestmi hlavy a různých věcí a onemocnění, myslíme třeba jako bolesti, nervozita a různý taky bolesti, vyléčili pomocí masturbace, čili dosažení orgazmu, vyléčit svůj problém. A to nemuseli používat žádný léky. Takže asi proto jsem furt zdravej. Já bych přestal, aby jsem si udělal volno, abych nemusel do školy, sakra. Čtvrtý fakt. Víte, že některé ženy dokážou při orgazmu omdlet, nebo nejhůř, zastavit se jim srdce, což vlastně, když se vám zastaví srdce, tak je pravděpodobný, že zemřeli. Hlavně se nebojte. U Francouzů se takovému faktu, nebo tomu říká le petit. Kurva, jak je to dál? Le petit mort. V překladu je to malá smrt. Bude by ne, když tam přijde nějaká francouzská štěrbina, vytáhne toho malého šnečka francouzskému tomu joudovi a já si myslím, že tu smrt bude mít hned prostě. První vibrátor byl poháněn parním strojem, takže to byla taková mašina, trubka a na tom byl ten takový gumový Robert.
No a to byl první Robertek. Ale já vám řeknu jinou věc. Víte, že ve 20. století byl jako první domácí elektrický spotřebič, nebo nějaká věc do domácnosti, nebyl žádný vysavač, žehlička, pračka, nic takového. První domácí věc na elektřinu byl vibrátor. A to bylo nejvíc prodávaný na trhu. Já si myslím, že lidi věděli, co ženy chtějí. Šestá věc. V roce 2001 bylo zhruba 70 000 webových stránek týkající se porna. O 12 let později je na internetě 4,4 milionů webových stránek. Ty kráso, to je strašně moc. To si zaděláte za mě prdel. Takže to znamená úplně jinou věc. Všichni koukáme na porno. Ti, co tvrdí, že na porno nekoukají, koukají na porno mnohokrát více než vy, diváci, dokonce i pašáci. Sedmá věc. Pokud máte malá prsa, což mají takový většinou ty prkna, sloupy, tabule a tak dále, některé určitě taky kámošky máte, že mají taky ty malé ledlky pod kobercem, nebo možná máte větší kozy než ona. Já si myslím, že každý má nějakou takovou kamarádku. Tak víte, že v Austrálii, kdybyste si scháněla práci ohledně pornohvězdy, tak v Austrálii si tu práci nedokážete sehnat, protože by vás nepřijmuli, jaké je to budovat. Kdyby se vám natočili porno, tak by si lidi mysleli, že jste dítě. Nebo ještě líp, že by mohli dívky s malými prsy připomínat nezletilé dívky. Osmá věc. Víte, že každou sekundu se zhruba kouká na porno 30 milionů lidí. Dobře, 30 milionů jedna lidí. Dobře, neumím to jako steak, ale snažím se. Devátá věc. Když už je tady spousta tolik pornostránek, tak nedělejte žádný caviky, že jste neviděli všechny porna. Jelikož jsou pornostránky, které jsou placené nebo jsou zdarma. Ale ani jedna webová stránka nebo většina webových stránek si nedělá svůj vlastní obsah. Většinou si je kupují od ostatních. Takže to je takový obchod. Takže v podstatě, kdybyste natočili porno, tak ho můžete prodat v několika webových stránkách a pak se vlastně v penězích do konce života. Co to tak nápad, víš jo? Ale vy ne, vy prostě ty mladý děvky, který vlastně musí za 100% píchat ze vším, což to v České republice je celkem dost, tak vy si to nemůžete platit, můžete si aspoň vydělat u toho, ale ne, vy prostě musíte píchat zadarmo. Shit. Víte, že v Americe, já bych řekl, že ne v Americe, je nejvíce vyhledávaný porno výraz MILF. Vy si nevíte, co to je, napište si to na internetu, nebo vám to řeknu. Prostě sex s maminkama. Ne, že to bude syn a máma, to ne, vůbec. Prostě někdo s mámou, která vlastně už má i děti, se dá říct. Jako, asi nemusí, protože ta pornočka asi mít děti nebude, ale nebo to, že tak vypadá, jo? Takže takhle. Že nejvíce vyhledávaný. Pak jsou samozřejmě na druhém místě týmky a to bych řekl, že anal bude až na 10. místě, ale jak je to u nás v Evropě? Jako s týmkama a milfkama. Já si myslím, že to jako v tom něco bude, jo. Jsme taky. Jo. A nakonec u 10. věci máme na jednu dost smutnou zprávu. Pokud byste se chtěli snažit, nebo byste si chtěli přát se stát pornohercem, tak vám to nedovolí. Leda, že byste si sebou vzali nějakou partnerku, která vás to samo bude dělat. A nebo byste si museli projít gay pornem. Jako to dělal Jaroslávik asi. No, hnus. Tak jo, to by bylo pro dnešek úplně všechno. Doufám, že se tento video líbilo. Pokud ano a chtěli byste další díl, protože mám spousta faktů, to jsem řekl jenom 10 z 50. Takže už mi zbývá ještě 40, což by byly ještě tak přibližně 4 díly. A je jich fakt dost zajímavých. Pokud chcete další díl, napište to do komentáře, dejte mi like, odběry. Doufám, že se vám to video ještě jednou líbilo, zanech like, koment, odběr, sdílej toto video svým kamarádům, teda pokud nějaký máš. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Čau!